Jednou jsme šli tady s dědou a říkám, Ježíš, tady to je tak nádherný ten výhled, tak jsem ji koupila vlastně v roce 1999, ale ta chalupa teda byla v hrozném stavu. V podstatě jsem ji musela celou zrekonstruovat. Šupolie sa u nás považuje za najmladší materiál, ktorý sa používa na výrobu nejakých užitkových predmetov. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.